Nazdar dřevostavebníci, tak strop máme zateplenej, teda alespoň z té první části, venku se dělat nedá. Dostavila se nám obleva, takže budeme pokračovat vevnitř. Budeme dělat zateplení obvodových stěn, který jsme nemohli dělat dřív z jednoho prostého důvodu, a to, že jak jsme tady dělali, jak venku mrzlo, tak tyhle ty stěny, které nejsou zvenku vlastně ještě nijak zateplený, to znamená, že jsou studený. A jak tady bylo teplo a jak jsme tady dejchali, tak na tady těch stěnách nám právě kondenzovala vlhkost a mrzla. To znamená, že prostě celá tady ta stěna, nebo většina stěn, tady v té vzdálenější části domu, kde až tak nehrálo to topení, kterým jsme topili v obyváku, tak to bylo namrzlý a jak to rozmrzlo teďkon, tak to zase i steklo. Tohle se děje úplně normálně právě během výstavby, takže jeden fanoušek nám psal, že to takhle má v baráku a že neví, jestli se má plašit nebo ne, takže já jsem ho uklidnil už komentářem, že se plašit nemusí, že je to úplně normální. A na tom je i právě krásně vidět, proč je důležitá úplně perfektní vzduchotěsnost, buď provedená parobrzdou nebo parozábranou. Stačí fakt malinká dírka a bude docházet k proudění vzduchu právě skrz konstrukci. Ten teplej, vlhký vzduch zevnitř se potká se studeným povrchem, kde prostě skondenzuje. Jo. A stává se vám prostě to, že budete mít prostě vodu v konstrukci, což je absolutně prostě špatně. Ale to není jenom jeden jakoby důvod, proč se tady to děje. Další důvod je nedostatečný zateplení vlastně té obálky toho domu, jakoby vnější zateplení. Protože my, když budeme mít tady, já nevím, těch vlastně 20 cm polystyrenu zvenku, tak kdybychom to tam měli už teď, tak se nám tohle to absolutně nestane, protože těch 20 cm je absolutně picobello, jako co se týče tloušťky a izolace. A takže už by vlastně ta stěna nebyla tak studená, aby to na tom kondenzovalo. Jo? Ale když někdo si dá na dřevostavbu zvenku třeba jenom 5 cm izolace, a i 10 je málo, už by to mohlo dělat právě nějaký brikule. Takže z toho důvodu nešetřit na parozábraně nebo parobrzdě, dát si na tom opravdu záležet, udělat to úplně perfektně, prolepit to a fakt udělat ten door blower test, protože ten vám to odhalí právě tyhle ty problémy a nešetřit na té vnější izolaci. Jo, oni tady v Čechách se uváděl důvod, proč jsou dřevostavby skvělý, taky jakože mají tenčí stěny. Já absolutně k tomu, jako je to super, že máte prostě na desce tenčí stěnu, jo, těch vlastně obvodových stěn, což v našem případě je prostě těch 160 mm plus 40 mm ta předstěna, takže 20 cm nějakých, ale ta izolace se stejně dává jakoby ne na desku, ale už ta je jakoby mimo tu desku, jo. A když vezmete, že normální barák má prostě sílu stěny něco kolem půl metru, tak je úplně jedno, že my tam hodíme tu 20 polystyren, protože je to absolutně jako šílená izolace, ale my stejně pořád budeme pod půl metrem, jo, tloušky té stěny. Takže prostě nešetřit na izolaci vnější, protože to je prostě takovej kabát, jako který si hodíte přes sebe, když máte jenom svetr. A svetr tady reprezentuje tu izolaci tady vevnitř a ten polystyren zvenku je ten kabát. Jo, nepodceňujte to. Prostě když si dáte slabý kanál, když si dáte slabý kabát, tak prostě nastydnete. A to se může stát i vašemu domu. Přeneseným slova smyslu. Prostě mohlo by to dělat brikole. Takže prostě nešetřit na izolaci, nešetřit na parozábraně.
A nebo parobrzdě. Tak, no ale co budeme dělat my? My se vrhneme teďkon právě teda na to zateplení těch oborových stěn, protože teda, jak jsem teďkon zmínil, tak už nám to vyschlo. A nebo ta vlhkost už je na takový úrovni, že už nám to nemusí dělat vrásky. A uděláme tu parozábranu, což je v našem případě normálně ta parotěsná folie. A za další budeme dělat instalační předstěnu. Jo, takže to je prozatím všechno. Pojďte se na to podívat, jak nám to jde. Dovolím si vám ještě připomenout, že teda jsme založili ten nový kanál Made by Dřevák, kde se můžete přihlásit k odběru. Ono tam zatím je jenom jedno takový strašně praštěný video. Ale pro ty, co jste to ještě nepostřehli, tak to bude kanál, kde budeme dávat takový různý videa, který se přímo netýkají dřevostaveb, tak aby jsme nemátli YouTubeovský algoritmus. Budeme tam dávat i takový videa, jenom vyloženě zábavný, ale i poučný, ale i nepoučný. Můžete kliknout na odkaz v popisku tohohle videa a mrknout se na to a přihlásit se k odběru. Takže jdeme na to.
is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Tak jsme se pustili do té parozábrany obvodových stěn. Obvodové stěny máme úplně zateplený. Viděli jste taky, že jsme vyměnili ty dveře vchodové a začali jsme s instalační předstěnou. Takže to je vlastně poslední, co nás dělí vlastně od toho, aby jsme mohli začít dělat rozvody, elektroinstalace, vody, topení a takhle. Strašně vám děkuju za odpovědi na to anketní video, na který jste mi krásně odpovídali, jaký preferujete vytápění. My jsme z toho měli fakt jako těžkou hlavu, protože opravdu podlahovku jste nám potvrdili hodně z vás, že podlahovka prostě je to jakoby, já nevím, nějaký standard, ale zase na druhou stranu pro dřevostavbu s těmato parametrama, tak opravdu ta podlahovka je zbytečná a nelíbí se mi na tom přesně ty věci, které jste mi tam potvrdili. Jakože prostě ta velká tepelná setrvačnost, jako prostě špatná regulovatelnost a víceméně takový ten chybějící pocit tepla od podlahy, protože se opravdu ta podlahovka vytápí na nějaké 24-25 stupňů, aby byla teplota v místnosti kolem 22, a takže prostě vůči tělesné teplotě tak působí ta podlaha jakoby studeně. A to si myslím, že není úplně tak fajn. Zvažovali jsme milion variant, zvažovali jsme i tu vzduchotechniku, ale ta vzduchotechnika prostě na tenhle ten dům by vyšla skoro k nějakým 170 tisícům a to se nám prostě do toho investovat nechce. Dneska se jdeme vrhnout na zbytek té podlahy, která je tady. Tady nám, tady vidíte, že jsme skončili tady s tou deskou. A tady nám chybí ještě ta druhá vrstva. Takže to je takový teď momentální kostlivec ve skříni, který mi akorát tak leží v hlavě a v té skříni. Takže jdeme to udělat, ať můžeme pokračovat s tou instalační předstěnou tady v té místnosti a vlastně ve zbytku baráku, ať můžeme ještě tady vlastně udělat ten předsazený roh, který jsme začali tamhle, do kterého přijde ještě další izolace. A ať si můžeme trošku pohnout, no, ať natáháme tu elektriku a ať se můžou dělat sádroše. Protože no, jako pomalinku se chýlíme už k takovému tomu, že už to bude skoro obyvatelný. No. Zatím máme teda časový harmonogram, jsme na nějakých... Na kolika? Září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor. Dojíždíme sedmý... Kecám. Září, říjen, listopad, prosinec, leden... Únor. Dojíždíme šestý měsíc, takže budeme načínat sedmý měsíc výstavby a ve třech lidech si myslím, že to není vůbec špatný na to, jak to vypadá. Střechu teda nemáme ještě úplně dokončenou, to čekáme teďkon ještě pár dní, až nám vyschne trošičku zem a jelikož nám svítí pořád sluníčko krásně, je kolem 10 stupňů venku, tak to schne úplně parádně, ale ještě počkáme den, dva. Já myslím si, že to během
jednoho nebo dvou, maximálně 3 dnů tu střechu dotáhneme konečně do zdárného konce a pak podle počasí se vrhneme už taky na to vnější zateplení, parapety a tak dále a tak dále. No, ale to nebudu předbíhat. Každopádně vám všem ještě jednou děkujeme strašně za ty vaše odpovědi na to video ohledně topení. Strašně vám děkujeme za to, že nás sledujete, strašně vám děkujeme za to, že nás podporujete, strašně si toho vážíme. Ti z vás, kteří nás ještě neodebíráte, tak zvažte odběr. Nezapomeňte nám dávat lajky, pokud se vám líbíme. Pokud se vám nelíbíme, tak klikněte na ten palec dolů raději dvakrát pro jistotu. A jsme rádi, že jste s náma a to je asi všechno a jdeme pokračovat teda v té podlaze. Tak jo, díky a zatím čágo.